Já nebudu skrývat, že považuji možné zvolení generála Pavla za mimořádně vážné riziko pro naši zemi. A věřím, že každý, kdo nepřišel zdravý rozum, z toho vyvodí jednoznačný závěr, půjde k volbám a hodí to Andreji Babišovi. Při všech výhradách, které k němu máme, tak marná sláva, jsou věci, v níž lze od něj očekávat přijatelnější stanoviska než od generála Pavla. Jeho životopis ho přímo předurčuje k tomu, aby byl naprosto nesvéprávný v politice. A kromě toho, s výjimkou svých vojenských postupů a kariéry a tak dále, pokud je mně známo, nikdy nepřišel do styku s kteroukoliv z dalších klíčových sfér života naší země, to je s ekonomikou, politikou, kulturou, školstvím, zdravotnictvím a tak dále. Andrej Babiš sice nemůže být expertem na všechny otázky, nicméně jako premiér, jako podnikatel a tak dále, se do kontaktu s podobnými, s těmito sférami dostal podstatně víc. A má jeden rys, který bych tu rád zopakoval. Ten plyne z jeho logiky, jeho podnikání. On podniká v reálné ekonomice. On, tak jeho závody, jeho podniky uspokojují reálné potřeby lidí. On potřebuje i kupní sílu poslední šumavské babičky, vdovy, protože prodává uzeniny, vánočky, kuřata, rohlíky, chleba a tak dále a potřebuje kupní sílu normálních lidí. Není mi známo, že by generál Pavel a jeho okolí jakkoliv byli v dobrém slova smyslu závislí na tom, o čem právě řeč. No a když se tak zamyslíme nad posledními prvky vývoje, momenty vývoje, tak se tam rýsují velmi pozoruhodné spojitosti. V parlamentu byla v první den prvního kola prezidentské volby předložena novela ústavy, která by umožňovala vládě vysílat českou armádu do zahraničí do 60 bez souhlasu parlamentu. A za zhruba stejných okolností jak si zvát do České republiky cizí vojenské jednotky. Ta novela potřebuje podporu kvalifikované většiny, tedy 120 poslanců. Takovou kvalifikovanou většinou dnešní pětidemolice nedisponuje. Je to mimořádně nebezpečný a zlověstný námět. Já jsem velmi zvědav, jak to dopadne při diskuzi a hlasování. SPD řeklo jednoznačně, že bude proti. Já chci říct, že ani z ANO se neodloupne nikdo, nebo že snad celé ANO se postavilo na stranu podobného zákona. Za druhé už jsme si řekli, že tu sílí tlak na nás, kteří se odmítáme podvolit vládní demagogii a jsme stigmatizováni samými urážkami. Tam si chápu pozoruhodná kouzlo nechtěného. Všichni ti mudrci počínají premiérem Fialou, říkají, že generála Pavla volí lidé, kteří věří v demokracii, vzdělanější lidé, neúspěšní a tak dále, kdežto. Andreje Babiše a tedy třeba takové Jardu Vaštní kole volí lidé z venkova, lidé hloupí, nevzdělání, s nízkým vzděláním, neúspěšní, vlastně chudí a tak dále. A že tito lidé jsou provýchodní, proruští a vlastně jako někdy tam naznačují, že jsou levicově orientovaní, ne-li snad komunisticky orientovaní. Já si myslím, jestli bychom neměli poslat jeden z puštů panu premiéru Fialovi za toto rozlišení, protože každý, kdo nepatří mezi tu takzvanou elitu, co si nahrabala prostě a neví roupama, co by, tak se dozví, co si o něm myslí pan tátové, kteří nám poručují z moci úřední. A možná, že je to přivede lidi tohoto typu hlubšímu zamyšlení nad tím, oč dneska v naší zemi kráčí, kdo má v rukou moc, kam se to snaží zatlačit a podobně. Je to
mozaika, která, panoráma, které je samo o sobě velmi zajímavé. A samozřejmě, že to spolu souvisí i v tom, že někdo nás chce nastrkat do války zřejmě východním směrem, chce si k tomu vytvořit i novou legislativní možnost, to znamená, že by vysílání vojsk mohla rozhodovat samotná vláda. Komentátoři právě upozorní na to, že jakmile někam armáda bude poslána, byť do 60, tak pak se najde poměrně snadné alibi, jak se ta armáda vrátit nemůže, protože je to spojenecký závazek, situace na frontě a tak dále a tak dále. Takže dohromady je to takový bermudský trojúhelník. Ale já chci věřit, že míra v níž plive do tváře plebejské většině České republiky, že přispěje k tomu, aby tato plebejská většina se zamyslela víc a začala dělat víc pro to, aby si to už nenechala líbit.